Ahoj, děti. Jsme na straně 44. Propočítali jsme se již ke třetímu cvičení. Zde čteme jednoduché zadání: Počítej. Ale bude to trošku náročnější počítání, protože vidím, že tady máme závorky. Co mi tady Matýsek připomíná? Nejprve vždy vypočítáme závorku. Tak jak se to udělá? No jo, jenže ta závorka není na začátku, to už jsme si ukazovali. Takže 49 minus závorka a v té závorce 6 minus 3. Mhm. Nejdříve se vlastně nic nepočítá a 49 se jenom opíše to první číslo. Tak já to tak udělám. A co dál? Aha, teď teprve budeme počítat tu závorku. Počítáme ji nejdříve. 6 minus 3 rovná se 3. A dál to přepíšeme. No a teď už ten příklad lehce dopočítáme. 49 minus 3 rovná se 46. Fajn. Tak jdeme na další příklad. Počítejte klidně se mnou. Zase 49 minus závorka, ale pozor, v té závorce už není 6 minus 3, ale 6 plus 3. Tak uvidíme, co to provede. Co jsme udělali nejdříve? Závorka je až vzadu, tak nejdříve přepíšeme to číslo 49 minus a nyní vypočítáme závorku 6 plus 3 rovná se 9. A teď to dopočítáme. 49 minus 9 rovná se 40. Tak, vlastně skoro stejné příklady, jenom v závorce je neznamenko a hned máme jiný výsledek. Jdeme na další příklad. Pozor, tady je závorka na začátku. Takže co nám říká Matýsek? Nejprve vždy vypočítáme závorku. Takže vypočítáme závorku. 49 minus 6 rovná se 43. Potom, ano, přepíšeme tu zbylou část příkladu. Minus 3 rovná se 43 minus 3 rovná se 40. Ejhle, stejný výsledek a příklady vypadají jinak. Aspoň závorky. A sčítání a odčítání. Jinak čísla jsou stejná. Opět, stejná čísla, ale zase se lišíme. Tady bylo odčítání a tady je sčítání. Ale na co dáme pozor, abychom nejdříve počítali závorku. Takže nejdříve vypočítáme závorku, je hned nalevo. 49 minus 6 rovná se 43, to už tady bylo. No, a teďka dál připíšeme plus 3. Hm? Tak to už je jiný výsledek, rovná se 46. A poslední. Pozor, závorka není na začátku tak se k ní musíme vlastně prokousat přes to číslo. Takže opíšeme číslo 49 plus a nejdříve počítáme závorku. Že přepíšeme číslo, to ještě není žádné počítání. 6 minus 3 rovná se 3. Tak, 49 plus 3 rovná se 52. Takže jsme společně vypočítali celé cvičení, kontrola, vypočítali jsme ho správně. Takže na co si dáte pozor? Veliký, veliký pozor. Když uvidíte závorku, tak si uvědomíte, jestli ta závorka je na začátku, anebo není na začátku. Jestli. Je na začátku, samozřejmě jí nejdříve vypočítáte, potom opíšete další část příkladu a dopočítáte. Pokud není na začátku, nejdříve opíšete a potom vypočítáte a celý příklad dopočítáte. Rozumíme? Fajn. Určitě si to ještě budeme procvičovat v následujícím cvičení.